Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a mě se zase nashromáždil takhle pytel plný spotřebovaných potravin a ráda bych vám je dneska představila. Dneska tu nemám jenom potraviny, mám tu i pár jiných věcí, ale já vám to půjdu ukázat. Začnu teda hned první touhle záležitostí a to jsou srdíčka s pekanovými ořechy a javorovým syrupem od značky Krip Krop. Tohle je boží. Já to mám hrozně ráda. Já jsem právě ve školce to s dětma hodně jedla. Odpoledne jsme si to dávali na svačinku. Teď teda už to neděláme, ale sama si ráda tyhle srdíčka nadrtím a mám to místo myslí, protože to obsahuje oříšky, vločky, pekanové ořechy, no, rýžovou mouku. Je tam teda 60% ovesných vloček, což je super. Je bezvadný, že je tam vysoký obsah vlákniny, takže za sebe určitě můžu doporučit. Já mám ráda nejvíc asi tyhle s těmi pekanovými ořechy, ale pak jsou ještě, myslím, že s čokoládou, s višní, no je jich hodně druhů, ale tyhle mi chutnají nejvíc. A javorový syrup je tam hodně cítit. Další, co tu mám, tak je mléčný nápoj a je to od Miller Milku nápoj s pistáciovou kokosovou příchutí. Tenhle Miller Milk, pistácie kokos a já mám tyhle nápoje strašně ráda, to už o mě víte, kdo sledujete pravidelně spotřebované potraviny, tak víte, že já mléčné nápoje hodně konzumuji a tohle konkrétně by mělo teda obsahovat vitamíny B2, B1, B6, B12. Je to teda mléčný nápoj, který je barven karamelem a já jsem si ho dávala, když jsem byla s kamarádem na pikniku do termosky a jako perfektně to osvěžilo, má to teda zelenou barvu, což mě trošku překvapilo, protože jsem čekala, že to bude bílý nápoj. Ale je to vážně moc dobrý. Nebylo to zase tolik sladký, takže můžu doporučit. Další, co tu mám, tak není potravina a spotřebovala jsem tyhle Baby Love ubrousky. Jsou to tyhle klasický 30-kusový ubrousky bez parfemace a já je používám na úklid nejradši, protože jsem se stále ještě jako moc neseznámila s prontem a s hadrem, takže já používám pořád vlhčený ubrousky. Nemám ráda takový ty B2, myslím, že se to jmenuje. Myslím, že se prodávají v Penny. Takový jsou hrozně tvrdý, drsný a já to nemám ráda. Tyhle jsou fakt jako na dětský prdelky a je to nejlepší podle mě. Je docela dobře to saje. Teď mám teda z aloe vera a ty mají zvláštní parfemaci, ty mám pak taky představím, až je dopoužívám, ale tam je 80 kusů, takže to se ještě chvíli počkáte za sebe, ale tohle určitě můžu doporučit. Je to dobrý ve více ohledech, na více použití a je super, že opravdu jako nedráždí to po košku a můžu je určitě doporučit. Další, co tu mám, tak jsem dopotřebovala od Double Herz Active tyhle vitamíny AZ Complete, dlouhodobé vitamíny, je tam 23 vitamínů, minerálů, stopových prvků, obsahuje to teda nespočet různých vitamínů a já už mám posledních pár. Tady teda mám krabičku už dopoužívanou a asi si budu muset teď kupovat, sice se mi za to nechtí dávat 200, ale budu asi si to muset pořídit. Je tam teda 40 tablet a za sebe můžu říct, že myslím, jako, že to bylo znatelně vidět, když jsem ty tabletky brala, měla jsem víc energie a určitě si myslím, že stojí za vyzkoušení. Já teda uvidím, jestli neskusím třeba ještě nějaké jiné vitamíny, ale tyhle opravdu jako mýmu tělu zatím prospívají, berou se teda jednou denně a
těch 40 tablet jako na měsíc, 200, no jako dá se to, no. Když už to potřebuji nějak doplnit do sebe, ty vitamíny, které normálně nedoplníte ze stravy, tak tohle si myslím, že je dobrý pomocník. Další, co tu mám, tak je teď moje must have, co naprosto miluju. Sehnala jsem to v Penny. A jsou to tyhle lísko-oříškové trubičky od značky Enjoy. Tohle je úplně boží. Ten krém, který tam je, taky strašně jemný a ty trubečky jsou křehký, no je to žrádlo, vám řeknu. Pokud milujete sladký jako já, tak tohle vyzkoušejte. Já určitě, až se zase objevím ve slevě, tak si je pořídím. Teď mám ještě doma vanilkové, teď vám ukážu, až spotřebuju příště. Je tady teda 280 gramů, ale je to vynikající. Když to bylo ve slevě, tak jsem si proto musela běžet znova. Šla jsem si teda pro ty vanilkové, ale za mě jako doporučuju. Je to sladký, je to nezdravý, ale myslím si, že když třeba dáte takhle někomu ke kávě nebo tak, já většinou tyhle velkoobalové sušenky kupuju, když mi má přijít mamka se ségrou, protože ségra je zvyklá dávat si na svačinku vždycky něco sladkého a já jí dám pár trubiček a je hrozně spokojená. Jako jí to taky hrozně moc chutnalo, dokonce se mě ptala, kde jsem to sehnala, takže seženete to v Penny a i když to není moc zdravé, tak jako myslím si, že můžu doporučit, protože ta náplň je tam hodně. A vážně, já jsem byla hodně mile překvapená. Další, co tu mám, tak je moje stálice, bych řekla. A teď jsem si kupovala další, protože tyhle naprosto miluju. Jsou to tyhle linecké slepované rohlíčky. Je to teda plněné marmeládou, po většinu je to plněné většinou třeba rybízovou marmeládou, tady je teda 25% rybízové náplně, slepované, polomáčené a existuje teda verze ještě, která je jenom politá čokoládou, nejsou jako plněné a je tam 6 kusů. Já hodně koukám na ty marmelády, jestli nejsou šizený a tady je opravdu rybízová náplň 25, je tam z toho ovocný protlak, červený rybíz 49%, jsou tam nějaký cukry, zase tmavá cukrářská poleva, palmojádrový tuk, je tam teda i shea, což je nějaký taky tuk, no ale co mě překvapilo, tak je tam polyglyceryl polyricinoleát, což je prý jako látka, která není tělu úplně prospěšná. Takže opravdu já většinou si dám třeba 2 ke kafy, ale mě to prostě chutná, no. Mně to bohatě stačí, pochutnám si a jednou za čas, proč ne? Opět zase tyhle sušenky většinou rozbaluju, když je tady ségra. Další, co tu mám, tak tu mám kategorii bramburky. A tyhle já naprosto miluju. Dají se koupit v Penny. A jsou to tyhle salty, naše bramburky solené. Ono je to teda obrovský ten obal, takže se mi to špatně ukazuje. Doufám, že to uvidíte. Ale tohle jsou opravdu bramburky, které jsou vynikající. Já bych se jich mohla užrat, miluju to. Je tam řepkový olej 36%, brambory tam teda 62%, pak je tam jedlá sůl 2%, ale je tam ještě 150 gramů, ale já to naprosto žeru. Protože oni jsou fakt jako hodně slaný, ale opravdu jako je to hrozný žrádlo, já to mám hrozně ráda, tyhle ty mi moc chutnají a vždycky, když jsou třeba ve slevě, tak si je kupuju, protože oni ve slevě většinou stojí třeba 15 korun a je to moje stálice. Další, co tu mám z kategorie slané, tak tady mám moji další stálici a jsou to tyhle spece sírové tyčinky.
Já nevím, co k těma tyčinkám říct. Jsou boží, můžete se jich užrat. Je to teda, obsahuje to 85 gramů, ideální je teda dávkování na 3 porce, no taková ta klasika, obsahuje to sýr 3%, ale je super, že ten cheddar je tam opravdu jako hodně cítit. Já mám tyhle moc ráda a i když je to nezdravé, tak si ráda někdy jako snosnu. A řeknu vám, že po těhle se hodně rychle zaprášilo. Já je kupuju pořád, protože mi hrozně moc chutnají. Asi nejvíc z těch všech tyčinek, co jako takhle jsou, no. Protože opravdu ten cheddar je tam cítit a já to mám moc ráda. Další, co tu mám, tak to je něco, co jsem měla ve školce a mě to hrozně zaujalo, protože to je Nestlé produkt a je to tahle sušenka Nuts. To ukážu, jsem si schovala obal. Je to teda česká značka, jak můžeme vědět. A tohle bylo dobrý, je to taková olísko-oříšková sušenka. Mně to moc chutnalo a je tam teda 20,5 gramů. Další, co tu mám, tak tady mám tyhle těstoviny kasapasty. Kolínka bez vaječný těstoviny. Jsou to tyhle ty a můžu je určitě doporučit. Oni stojí většinou kolem 11 korun, ale opravdu nelepí se, jsou úplně boží, chutnají dobře, nejsou přesolený. Oni některý jsou slaný, tyhle teda nejsou, ale opravdu jako já si je nemůžu vynachválit. I když jsou to levné těstoviny, mě to bohatě stačí, já nepotřebuju panzány, nebo já nevím co. Tady opět zase je 400 gramů. Obsahuje to klasiku, mouka, voda, těstoviny se vaří asi 10 minut ve vodě a když tam přidáte trošku oleje, tak prý jako je to lepší, nevím, ale já je mám moc ráda a teď mám ještě doma vřetýnka. Jenomže jak teď ve školce furt jím zbytky, tak moc nevařím, no. Další, co tu mám, tak jsou tyhle Mivolis bombony se šalvějí. Já je teda kupuju v DMku, jak můžete vidět značku DMka, a musím říct, že opravdu ty jsou hodně dobrý. Já mám za sebe radši teda jako větrový bombony, když mě bolí v krku, ale je pravda, že tyhle jsou hodně účinný. Já je mám ve školce pořád, když mě to chytne, tak si musím vzít bombonek a jako už mě pak přestane škrábat v krku, takže si myslím, že to je úplně super. Jsou to bombony bez cukru s umělými sladidly a šalvějí. Jsou vyráběny dle tradiční švýcarské receptury, s aromatickou jemně nakyslou chutí, bohodárně působí svými léčivými účinky v krku i hrtanu. Obsahují vitamin C, výtažky ze šalvěje. A je tam 125 gramů těch bonbonků, je tam fakt jako hodně, stojí asi kolem 40 korun, možná bych teď kecala, ale myslím si, že jo, že to stojí kolem 40 korun, ale je to opravdu jako velký balíček. Další, co tu mám, tak je něco, co se těším, až vyhodím, protože se mi to tady zase nadrobilo. A je to od Penamu tahle špička s krémovou náplní. A řeknu vám, tahle špička, já jsem ji pořizovala na Černém mostě v Globusu. Já teda Globus nemám nikde poblíž, u nás je fakt jenom na Černém mostě v Praze. A já jsem byla hodně překvapená, že tady to opravdu neobsahuje vůbec puding. Tady opravdu jako se to skládá jenom ze sladidel, cukru, zahušťovadel a glukózového syrupu. Vůbec tady nehledejte vanilku, nic takového, co tady je nakresleného, ale musím říct, že i tak mi to chutnalo. Trošku mě vyděsilo to složení, ale chutnalo mi to. Byla hodně lahodná tahle špička na moje špičky. Povedlo ví to jako mít asi nikdy nebude, ale opravdu nebylo to špatný a třeba když pojedu ještě takhle někdy do Globusu, tak si to tam pořídím. Oni měli pak ještě jablíčko s rakitníkem a já rakitník úplně nemusím, ale třeba bych to taky vyzkoušela pro vás. Je to skvělý na trénink, na cestování a třeba pak ještě do školy.
Dostáváme se už pomaličku do finále. Další, co tu mám, tak to je něco, co zrovna jsem dneska ochutnala. A je to tahle tyčinka od MK Super Ořechy bez přidaného cukru. Já jsem vám přinesla takhle jenom kousek obalu, protože jsem to fakt jako rychle roztrhala. A já opravdu nemím trhat obaly tak, aby se to nepoškodilo a na nůžky se můžu vykašlat, takže tak. Je to teda arašidová tyčinka s mandlemi, banánem a je to polomáčené v hořké čokoládě. Za mě je to něco naprosto božího. Já jsem se divila, jak jsou tam velký kusy banánu, protože to mě hodně překvapilo. Čokoláda taky úplně úžasná a určitě si to někde ještě koupím, protože ona není vůbec sladká a myslím si, že pro lidi, co nemají rádi moc cukr, tak tahle je úplně vynikající. Takže určitě vyzkoušejte, protože myslím si, že by vám mohla zachutnat, pokud nemáte alergii na banány, čokoládu, vím, že někdo má alergii na laktózu, takže jestli nejste nějaký to intolerantní, tak určitě mi dejte vědět, jestli jste třeba vyzkoušeli, protože by mě zajímalo, jestli vám to chutnalo. No a mám tu posledních pár věcí, další, co tu mám, tak je tahle parenica uzená, která je teda od značky Bony, kupuju ji v Penny, kde jinde, já pořád chodím jenom do Penny, já mám tady blízko, a tady teda bylo 110 gramů a musím říct, že byla moc dobrá, byla velká, byla i... Jako já nemám ráda takový ty hodně tvrdý síry, tohle bylo hodně jemný, takže si myslím, že to je prostě dobrý výrobek, dobrý sír a určitě zase kupuju pořád stále dokola. Další, co tu mám, tak tady máme Busto, tenhle croissant a překvapilo mě, že tenhle croissant je z Makedonie. Já mám na Makedonii strašně divný vzpomínky, co se týče jídla, protože já jsem tam byla o hladu, jelikož mě tam opravdu jejich výrobky nechutnaly. My jsme tam třeba měli švédský stoly, ale jejich salámy, nebo sýry, nebo právě i třeba sladkosti mi opravdu nejeli, protože to mají všechno strašně přeslazený. Ale musím říct, že tohle mi opravdu chutnalo. Je to teda croissant s náplní kakaovou vanilkovou. Je tam 65 gramů, je to hodně teda jako podobný tomu klasickému 7 days croissantu, který máme u nás. Ale musím říct, že mi to chutnalo a určitě si to v Penny pak třeba zase koupím, protože jako snídaně svačinka si myslím, že to je fajn. Já teda jsem zvyklá na snídaní sladké spíš než slané, vlastně stále jim pořád sladké, i když by se to nemělo, ale myslím si, že prostě když máte chuť, tak si máte dát, co chcete a ne se nějak omezovat, samozřejmě ve zdravý míře, nemůžete snít třeba dva tyhle croissany nebo jako můžete, ale pak si nesmíte vyčítat, že jste snědli hromady cukru, no. Takže tohle bych asi řekla ke croissantu a mám tu poslední dvě věci, další co tu mám, tak je tahle ta Milka, kterou jsem dávala dětem ve školce, je tam teda 8 těch tyčinek a klasická Milka, prostě máme rádi alpský čokolády, je to klasická Milka, nevím, co bych asi víc k ní řekla a děti byly nadšený, když jsem jim to dávala, měly radost, že je teta hodná, takže super. No a poslední, co tu mám, tak jsou bramburky a tohle jsou zase opět solty, naše vruby, himalajská sůl. Tohle je taky naprosto vynikající, oni se moc neliší, jenom teda tím, že mají himalajskou sůl a jsou to vruby. Já mám hrozně ráda jako si ukusovat ty vroubky, takže to je vždycky moje zábava na večer, když si tohle dávám. Nebojte, nejím bramburky každý den, ale je pravda, že jako hodně zřešuju, to jako nebudu nějak si hrát na svatouška, když to tak není. Ale tohle mi taky hrozně moc chutná. A kdybych měla říct, který z těchto dvou mi chutnají víc,
tak musím říct, že mi stejně víc chutnají tyhle ty, protože opravdu jsou vynikající. Tyhle teda jako jsou taky dobrý, ale tyhle mi prostě víc šmakujou. No. A to je už takhle úplně prázdná taška. No, já vám děkuju, že jste se na tohle spotřebováno podívali. Doufám, že vás tady třeba nějaký potraviny zaujaly. Já jsem ráda, že už se mi to tady nebude hromadit, že to pak zase půjdu vyhodit, ať to tady prostě neskladuju. Jinak, abyste si nemysleli, já většinou, když mám třeba kousky ještě ty potraviny, třeba drobené sušenky nebo tak, tak to vyhazuju, nechávám opravdu jenom čistý obaly, vymývám kelímky, takže tohle jsem taky vymývala a nemyslete si, že tady mám nějaký jako odpad, to se nebojte. A tohle teda pro dnešní video úplně všechno, já vám děkuju. Mějte se krásně, dejte mi vědět, co vy jste v poslední době ochutnali, co vás zaujalo, já budu hrozně moc ráda, když mi napíšete, protože jsem si všimla, že mi lajkujete tyhle videa, ale nikdo mi nepíše moc komentáře, co třeba ochutnal a já budu hrozně ráda, když mi dáte nějaký tip, co bych třeba i já mohla vyzkoušet. No a tohle teda opravdu všechno pro dnešní video. Přeju vám, ať se máte hezky, ať si užíváte sluníčka, protože teď máme fakt jako krásný počasí. A tohle teda opravdu ode mě už všechno. Mějte se a ahoj!